Dobrý den, moje jméno je Patrik Šiml, je mi 26 let, jsem majitelem kavárny a podnikám v oblasti kultury. Jsem rodinným hradečákem, na střední školu jsem chodil na Biskupské gymnázium Bohuslava Balbína, které jsem úspěšně zakončil maturitou a podnikám hlavně v kavárně z toho důvodu, že chci přinášet radost našim zákazníkům a taky z toho důvodu, že v podstatě podnikání v gastronomii máme dlouhodobě v naší rodině, kdy vlastně už můj praděda provozoval tady v Hradci svoji vlastní kavárnu. Ahoj. Ahoj. Razíš na oběd? Jo, my se jdeme podívat na kavčák. Jinak teda, abyste věděli, tohle je Mirek Hloušek. Mirek je lídrem naší kandidátky a naším možným budoucím primátorem. Je to můj vážený kolega, tak abyste věděli. Nacházíme se na Kavčím plácku, jenž je v současné chvíli mým hlavním projektem, kde pro vás pořádáme a během celého léta už jsme pořádali několik desítek akcí, které se převážně jmenují Léto na kavčáku. Pořádání těchto akcí je pro mě jedním z hlavních důvodů, proč jsem vstoupil do politiky, jelikož si myslím, že v našem městě je potřeba toto trochu rozhýbat. Víme, že v současné době se v Hradci Králové nekoná tolik akcí, kolik bychom možná chtěli. Do jisté míry k tomu bohužel přispěla covidová doba, ale myslím si, že zde jsou kvalitní akce, jenž je dobré zmínit. Jednou z těch akcí je divadelní festival, který se koná převážně v prostorách zde za mnou a v našich krásných divadlech. To, co vidíte za mnou, je jedna ze zásadních staveb současného vedení magistrátu města. V jehož čele je náš primátor Alexandr Hrabálek. V podstatě vzniká za náma fotbalová aréna, která ale nebude vhodná pouze pro fotbalová utkání, ale budou se zde moct konat i další kulturní akce a vzniknou zde i kongresové sály. Myslím si, že to je opravdu zásadní projekt, který pomůže rozhýbat Hradec. Pokud chcete, aby se nám ještě více povedlo rozhýbat hradeckou kulturní scénu, přijďte 23. a 24. září, což je pátek a sobota, k volbám a dejte nám svůj hlas. Rozhýbali jsme Hradec. Pokračujeme.